No, vypadá. Ne, my jsem ready. To momentálně na píčáku. Pod novým. Tam jdeš. Co? To jsou to dalové věci, víš, oni se tím běhají furt. No, někdo jdeš to běhej. Jasně, neběží za ním, vole. To jsou autíčka, no. Na auta máme na tý funkce pod novým. Nezvyk, ty vole, říct, tak jako proti sebe se nikdy nejde. No, no, já to nejde. A? No. Vynezení svícení. Pojďte za mnou hnedka. To je moc velký auto. No, Kuba, jeď to malý preč. Jeď, Kuba. Kuba, jeď. Tak. Jeď, Kuba, jeď, nebo jeď, po mně. Tak. A to doleva, tak. Doleva. Pomalec, Kuba, pomalec. Kouni si, Kuba, jsi z prostředku kopce. Tak. Tam jste to směl dál, hele. Takhle, aby... Akce. Čekaj, já musím taky dozadu, ale. My taky něco vážíme, my taky něco vážíme. Tak počkej, já si couvnu. Ty tam se vztah mezi vrby, ale. No, to je ono. Tak Kuba, a dopředu. Jeď dopředu. Jeď. Jeď a dopředu. Stoj! Už je moc. Kubiku, to vidíš, že se to kátí, tak už to zastavíš. No, je to prdeli, vole. Hele, a to nevadí, já si... No, ale no, napni to. Opačně tu. Dobrý. Teda, kluci, jste šíli. Ajde. No, je tam. On se zahrabal hezky. Jo, tati, čuč. Já se koukám, no jo. Ty vole. Jeď. Tady tam jde. To utopil. Jo. Ať se. Vypustíme vodu. Tak to vypadá, že Gčko je vyšší, vole. No nevím, to Kaluš asi... se hrabe, vole, dolů. Jak mizí. Jsi tam, vole. Když jsme jeli my, tak jsem se tak musel... A dík jeďte, dík táta už taky stává, podívej, na potápko je konec. Pepo. To co bývá? Když jeli, kdybychom se jeli, kdybychom se jeli. Jasně jde, ale... Tady vyjezd byl moc rychle, ty vole, jsem nechci vyfotit. Co to je, jo? Jo? Jaký to, Filipe? Jak? Jsi nezapojíš to? To bylo celý? To je dobrý peč, ty vole. Co zapí? Ještě podívejte na něj, ty vole. Tak to postav tamhle do kafe, jak třeba jsem se rozstředí. Počkej! Bude tam mít nohy! Ne. Nepojedeš to se mnou. Vegetarián, ne? Zvědíte, ne? No jo, ty vole. No tak se než ten výjezd, vole, no. A za... Thank you.
Úplná je dobrá. Hej, pane. Točím. A tam už je to docela daleko, ten začátek. No. No. Tak co? Jo. Lepiku, nad. Nechceš jít tady za vzhledu? Akce. To se snajde, víš? Tak to fuzovalo. Chci? Ať to můžeme natočit i z toho statel. Jdem, jo? Aha. Jo, on je hoplák, kukolo. Jde, vůbec to nebudí. Ale možná se tím ani ne? To je nechápem. Jo, myslím, že jo. Vytáhnu to boče. Nemaj do mě! A mezru už stejně vedle tebe? Dobrá, ticho. Je zase klik. Tam půjde stejně z toho dekolo. To je tak akorát, hele. Počkej, dostaneš ty nečítraj, jo? To je to pro to tamhle, já to bys ani neviděl, ty vole. Nemáte jaký boty. To je to sice hamr, jo? Jako já vím, že ten hamr vydrží hodně, jo? Odka ti to cáká ven, hele! To z převodovky je! Převodovky, jak se točí, no? To je dobrý, hele, to vypadá jak vodní čerpadlo, hele! Teď si cáká na druhou stranu, ale když je otočí... Ale když je ne dopředu, tak to cáká doprava, a když dozadu, tak doleva.